Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané C3 a pouštíme se do třetího cvičení. No, a toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, ale vraťte se, porovnáme řešení. Výborně. Tak bez přečtení zadání bychom tohle cvičení nevyřešili. Tak co pak je to tady napsáno? Nakresli. Opici. Nakreslit opici? Jujda, to já moc neumím. Tak počkat, já se musím podívat na ty vaše obrázky. Hmm, tohle je na mě moc těžký. Tak, hele, tohle vypadá dobře. Tak, já to od tebe odkreslím, jo? Takže já tam vidím takový ovál. Tak. Potom tadyhle. Jedno oko. Druhý oko vevnitř, aby se opice dívala. Usměvavá opice. No, tohle spíš vypadá jak žába. Tak počkat. Tady ještě máš takhle hlavičku a velký uši. Tak, jedno ucho. Hele, druhý ucho. No, to už vypadá jako opice. A teďka tělo. Tak. Takhle. Udělám tělo. No a teďka já začnu, tam nohy, jo? takhle, jedna noha, takhle sedí, hm. druhá noha takhle sedí, a teďka jedna ruka, jeden, dva, tři, čtyři, pět prstů, a druhá ruka, jeden, dva, tři, čtyři, pět prstů, takhle, a ještě takhle ze zadu, tadyhle za rukou. Pořádný ocas. Hele, vypadá to jako opice. No, je to podobné opici, ale vy ty opice máte hežčí. Já jsem se snažil, takhle mě to vyšlo.